Vážený pane předsedající, vážená vládo, pane premiére, kolegyně, kolegové, občané, já bych svoje vystoupení chtěl rozdělit do dvou částí. Ta první část, to je přímá reakce na žádost vlády, kterou jsme obdrželi na konci minulého týdne o prodloužení nouzového stavu, a to o prodloužení nouzového stavu o další měsíc do 25. května. Již bylo mnoho řečeno o tom, jak ta žádost je plytká a neobsahuje ty potřebné informace, na základě kterých by se mohli poslanci se svým vědomím a svědomím rozhodnout pro toto zvednout ruku. My jsme již minule hovořili o tom, co je potřeba nejenom pro poslance Poslanecké sněmovny, ale i pro občany a firmy, aby skutečně mohli fungovat v tomto nouzovém stavu. A to je perspektiva, informace, záruky. My jsme hovořili o čtyřech podmínkách, za kterých bychom byli ochotni se o prodloužení nouzového stavu, tak jak ho navrhuje vláda, bavit. Bohužel ta podaná ruka ze strany Pirátů nebyla opětována ani jednou z vládních stran. Zcela zásadní je první bod. Česká republika díky počáteční ignoraci vlády se ocitla ve stavu, kdy neměla zásoby zdravotních pomůcek a bylo velmi obtížné tyto zdravotní pomůcky sehnat. To spustilo jakousi rivalitu mezi dvěma ministerstvy a zároveň vedlo dle našeho názoru i názoru analytiku k nehospodárnému nakládání s našimi penězi. Pokud je nákup zdravotních pomůcek jedním z důvodů, proč vláda žádá o prodloužení nouzového stavu, je zcela nezbytné, aby složila veřejnosti i poslancům účty k těmto nákupům. To znamená transparentně na webu ministerstva, ne tak, že se zde posílají nějaké tabulky e-mailem, a vyvrátila pochybnosti u nákupu jak ministerstva zdravotnictví, tak i některých nákupů ministerstva vnitra, kde firmy, od kterých Česká republika v Číně nakupuje, nemají žádnou historii týkající se výroby nebo distribuce zdravotních pomůcek. To je první věc. My jsme utratili, nebo ještě utratíme, zhruba 13 miliard korun v nákupu těchto pomůcek různého typu a neexistuje k tomu žádný účet, řada smluv není v registru smluv, tudíž přestane, vlastně ty smlouvy budou v danou chvíli neplatné, pokud nebudou zveřejněny. Toto je důležité, toto se nestalo. Mně přišlo smutné, že na moji interpelaci, kterou jsem poslal panu ministrovi zdravotnictví Adamu Vojtěchovi, mě posměšně odpověděl na Facebooku, tak si to, na Twitteru, tak si to zkuste, měli jste s námi u toho být. My jsme nominanta do ústředního krizového štábu po velkém tlaku mohli poslat až záhy potom a ta kritika ohledně nákupu a výběru firem je dlouhodobá. Takže my jsme u toho byli, vy jste nás ignorovali. Takže to je první podmínka, skládání účtu, jakým způsobem se nakupovalo za zhruba 13 miliard korun. Druhá věc, a tam mi také chybí v té žádosti o prodloužení nouzového stavu. Vláda musí zveřejnit data a prognózy. Proč? Protože i soud vytkl vládě, že ta opatření jsou nedostatečně zdůvodněná. A to není kvůli poslancům, ale to je kvůli českému státu. Protože pokud, a ústavní soud dnes probírá další stížnosti týkající se některých opatření, pokud se ukáže, že tato nebyla odůvodněná, nebyla pro ně ten princip přiměřenosti, proporcionality, tak Česká republika čelí skutečně řadě soudních procesů, kde zcela oprávněně budou firmy a občané žádat o náhradu, kterou stát způsobil. Takže každé závažné vládní nařízení musí být podloženo nejen epidemiologickou zprávou, ale skutečně analýzou dopadů. To, že se to neděje u návrhu zákonu mimo krizi, je smutné. To, že se to neděje v krizi, kdy každé opatření dopadá na miliony našich spoluobčanů, je zásadní problém. Takže druhá věc, zveřejnit data a prognózy budoucího vývoje. Třeba i ten plán, co se stane, a pan premiér Babiš tady v úvodu o tom hovořil, kdyby přišla ta druhá vlna, jako se stalo třeba v Singapuru, jak tomu čelí druhé země. Já si myslím, že fungovat principem vypni, zapni, je risk nejen z životy občanů, ale i s ekonomickou situací České republiky. Za třetí, vláda musí svá jednotlivá opatření odůvodňovat
a to ne tak, že si nějaký ministr něco vymyslí na tiskové konferenci nebo vysoce postavený člověk v Ústředním krizovém štábu řekne, že dostal petici, psalo mu spousta lidí nebo se o tom dočetl někde na Facebooku. A opět, ta odůvodnění jsou důležitá proto, aby vše bylo v souladu se zákonem. A za čtvrté, vláda musí představit schéma pro částečné kompenzace postiženým koronakrizí. My jsme na toto upozorňovali interpelací předsedy klubu Jakuba Michálka před měsícem. To byl ten klíčový moment, kdy vláda převedla nařízení z krizového zákona pod ministra zdravotnictví. To je to, o čem ve čtvrtek rozhodoval soud. Jeho výsledek pan premiér Babiš interpretoval dosti zkresleně. Já jsem byl ze souvislosti s rozhodnutím soudu začaly chodit výhružné e-maily, že opozice riskuje životy lidí a že ten soud jsme nějakým způsobem ovlivnili, nebo to bylo naše rozhodnutí. S tím já nemohu souhlasit. Co se tedy týče toho rozhodnutí soudu, soud řekl jasnou věc, stěžejně je zajistit právní zázemí přechodu z nějakého krizového zákona, tedy nouzového stavu do normálu, tedy fungovat převážně podle nějakého zákona, o který se můžeme opřít. Ať je to zákon o ochraně veřejného zdraví, pokud potřebujeme zachovat ta opatření, je zde stále cesta a vláda se předvedla v legislativní nouzi, dokáže velmi komplexní návrh ráno napsat, dopoledne poslat poslancům a večer ho vládní většinou schválit, vypracovat zákon, který bude specifický pro pandemické období, pokud jsme tedy doposud takovéto krizi nečelili. Toto se taky nestalo. V souvislosti s tím, co zaznělo od soudu, a to, že vláda nepředstavuje nějaký plán pro budoucnost a získává tím vlastně dalších 25 dní, více než 25 dní na systém zapni a vypni, my toto prodloužení o měsíc nepodpoříme. Podpoříme kratší, protože chápeme, že zatímco vláda usnula na vavřínek, že má spoustu času, je potřeba věci uvést do pořádku a skutečně nastavit ten systém chytře. Já bych k tomu řekl pár věcí, které zde zazněly od pana premiéra Babiše. O spouštění chytré karantény pan Prymula informoval téměř před měsícem. Najednou se dozvídáme, že poběží od května. Pan ministr Hamáček, zde není, ten do médií vystupuje s takovou ostrou rétorikou, já vypnu centrální nákup. Představil pan ministr Hamáček, pokud se tedy nemůže spolehnout ani na své partnery v KSČM, že mu podpoří toto období, plán nějaké transformace, jak vůči krajům přejít na opatření, kdy teda nebude centrální nákup, když tento centrální nákup vypadne a ten trh samozřejmě s ochrannými pomůckami není zdravý. Jsou zapojeny už domácí firmy do celého procesu, protože na začátku se komentovalo to, že nemají dostatečné kapacity, ale zhruba za 4 týdny se nic zásadního nestalo a já mám informace od těch firm, že následně po tom, co třeba poslali své nabídky, dokonce byli aktivně osloveni, tak byly odmítnuty. Například Průša 3D Printers ohledně ochranných štítů, které jsou v každé nemocnici, které ta firma dotuje ze svých prostředků a ministerstvo zdravotnictví je následně odmítlo. Tedy, já jsem s panem Průšou o tom hovořil, poslali e-mail, není prý o to zájem. Tak, jinak pane ministře, pak budete moc reagovat, když jste mi nezareagoval prostřednictvím pana předsedajícího na mou seriózní interpelaci ohledně nákupu jinak než zábavným tweetem, možná pro vás zábavným. A teď druhá část, kterou bych chtěl zde nasměrovat. My dneska budeme hlasovat o tom prodloužením stavu, my jsme ochotni na nějakou kratší dobu, kdy si tedy vládní ministři splní úkol a dají věci do pořádku tak, aby jsme nefungovali pouze principem vypni a zapni. Budu reagovat na to, že za ten měsíc a půl se kromě toho vypni, zapni a nějakých nepříliš efektivních a nepříliš chytrých subvencí lidem poškozeným koronakrizí zas tak moc nestalo. Já jsem slyšel v závěru kritiku od pana premiéra v řadě médií, dnes byl takový hodný i zlý policajt, kde kritizoval opozici, že mu do toho háže vidle, že kazí tu práci, že dokonce riskuje životy občanů v České republice. Já věřím, že občané si pamatují, že od samotného počátku jsme se snažili pomoci nejen ve schválení těch prvních restriktivních opatření, že jsme požadovali ten plán, to si myslím, že je zcela správné, požadovali ho občané, požadovali ho firmy. A řada návrhů, které prošla ve stavu legislativní nouze, byla původem z návrhu opozice, z návrhu Pirátů, řada těch návrhů ovšem nenašla uplatnění. No a protože ten nouzový stav je tedy doba nějaká přechodná, a já bych chtěl panu premiérovi tady na veřejnosti ukázat
že nemluví pravdu. My jsme představili plán po konzultaci s odborníky, s epidemiology, s ekonomy, které nově už Ústřední krizový štáb prý nepotřebuje. A ten plán se jmenuje Budoucnost řešíme teď. Ten plán se opírá o řadu věcí, které skutečně už jsme měli mít splněny. Je to otázka plošného testování, je to otázka prediktivních modelů, které různé think tanky nabízejí, bohužel jim vláda k ním neposkytuje modely. Je to věc, kterou můžeme uchopit a postupovat s ní, a v případě, že ty věci, o kterých v tuto chvíli vláda mluví a bude skutečně realizovat, pan premiér může počítat s podporou Pirátů, i když třeba ty návrhy představí jako své vlastní. My jsme ten plán rozdělili do tří fází, protože budoucnost skutečně řešíme teď. Je to fáze, která by jsem nazval do prázdnin, to je takový psychologický moment zlomu, kde je důležité skutečně pořešit tu situaci, kdy lidé a firmy upadají do neřešitelných situací, může se roztočit nějaká spirála exekucí či případně insolvencí, kde se musíme soustředit na tu okamžitou efektivní pomoc, nejen pro ty, kteří si vyběhají ten úvěr, za který pak stát ručí od banky, ale skutečně pro všechny, kteří byli tou krizí zasaženi. Aby jsme se nevraceli potom do normálu předtím, ale aby jsme se tím krokem posunuli. Je to i otázka sociálních služeb, které stále strádají a byli poslední, kdo dostali zdravotní pomůcky. Je to otázka ochrany zdraví, chytrých řešení, chytré karantény, systému e-rouška. Všechny tyto návrhy zde jsou, na některých už se pracovat začalo, ne s dostatečnou intenzitou. Je tam i ten výhled do konce roku. V tuto chvíli už proudí desítky stovky miliard, některé ještě teda nedoproudily, do investic této země, a je strašně důležité, jakým způsobem nasměrujeme tyto investice. Za to bude obnova toho zasukovaného státu, neefektivního státu, jak o něm hovořilo NBÚ, kdy nefunguje digitalizace, kdy se nestaví dálnice, kdy ty investice jsou promrhávány na neperspektivní úkoly. Zda v tom střednědobém horizontu se nám podaří ty investice nasměrovat do ekonomiky tím způsobem, aby jsme tady měli mozkovnu a ne montovnu. A pak je tady ta dlouhá predikce. Co by se mělo dál dít, aby Česká republika nejen v krizi obstála, ale uchopila ji i jako příležitost. Tak já tady oficiálně i před vámi poslanci, včetně vládního hnutí ANO, předám tenhle ten plán ve větším formátu panu premiérovi Babišovi, aby mu někam nezapadl, aby nemohl v médiích pomlouvat opozici, dělat z nich nějakého viníka současné situace. Jak jsem řekl, my jsme ochotní se s vládou kdykoliv bavit ve věci prodloužení nouzového stavu. Jsem nebyl kontaktován jako předseda opoziční strany jediným vládním politikem, aby tuto věc se mnou diskutoval, aby odpověděl na naše čtyři otázky. Tak já doufám, že tento plán Budoucnost řešíme teď bude pro pana premiéra inspirativní, a když náhodou objeví něco, co by od Pirátů potřeboval dovysvětlit, tak my jsme kdykoliv k dispozici. Děkuji.